Se divi... Ona se hodila ruku, koukej! Co?! Prej ona zahodila ruku, koukej. Další videjka a dneska tady máme další videjko z dnešní mapy The Break, tady společně s Bozim, nazdar. Hello, zdraví tě, Bozim. No, OK, dneska tady máme zase samozřejmě tu naší výtahovou šachtu, kterou jsme minule tady viděli a jak jsme tady nacházeli spoustu různých věcí v ní, protože docela dost z vás chce pokračování, jak jsme si řekli, že natočíme další pokračování, přece jenom my jsme viděli jenom malou část z těch věcí, co můžeme najít v tom výtahu. Pojď Bozi, pojď do výtahu. Ne. Tak čau, mě se. Ne. Počkej. OK, jdeme se to zapnout. Zapnuli jsme to dneska úplně celý znova, úplně, aby jsme měli úplně zase ten nový zážitek. Protože je možný, že tam najdeme úplně jiný zase věci, protože přece, jak jsem říkal, je tady 100 různých věcí, kterých se může ukázat a ukazuje se to náhodně. Je možný, že dneska dostaneme úplně stejné věci jak minulé nebo ne. Uvidíme, jak to dopadne. Ale pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like, když budeme 1000 lajků pro další videjko z tohohle, tak by to bylo vážně pecka už na začátek, WTF. Kámo, co to je? To je můj obejvák. Aha. To vybrá můj obejvák. A můžeš mi říct, proč je kámo nahoře ještě ten... to akvárium. No to je moje, takhle jsem se to třál vždycky a kape mi to tady. Aha, tak dobře no, tak kdo to vyráběl? 27 box. Jo, zajímavé, jmenuje se to... Co je na tom značnýho? Jmenoval se to prej Philosopher Thinking. To je jakože tam jako s tím myslíš no, přemýšlíš tam nad nějakýma blbostma, ano. Zajímavé. Nad sexem. Co? Nic. No, je na bip. No, uvidíme, co bude dalšího, co na nás teďko čeká. Aha. LOL. Kamu, ty když se hýbeš, to se hýbe jenom s tebou. Tak ono se to točí. Tak už se mnou taky, kámo, cože? Ono se to točí, kámo, když se takhle pohybuješ. Ten, kdo je blíž, tak ten to pohybuje. What the fuck? A vidíš, tak se to točí, kámo. Jo. Počkej, pojď na to, pojď na... se, na to. A jo. Ježiš, tak to je hustý. Lol. To je prostě kolo. Lidi, taky napište do komentářů, jestli se vám to taky točilo, nebo jestli se vám z toho točí hlava, jo, když tak napište. Jako, protože, sorry, mě se z toho točila trošku hlava, no. Oh, nevadí. OK, a hlavně by mě zajímalo, jestli náhodou třeba můžeme najít i dokonce šachtu, ve který opravdu se dostaneme z té kanceláře domů. Ne. Myslíš, že ne? Já nevím, jestli to má nějaký plot twist. Aha. The X-Racery. Kámo, WTF, můžeš si sednout? Nemůžeš, ale co to tady je, že? Já tady tancuju. Jo, dobře. Ty jsi sednul si. Aha. To kouzelník. Kouzelnická show! What? A vytáhl králíky slovo. No počkej, hodně nás tě zabít. Zabij ho, kámo, zabij toho králíka. Ne, jdu po tobě, po mě nejdu. Zapij. Počkej, třeba z něho něco vypadne, víš co? Počkej, mě tady zůznáma. Nevypadnul nic, ale bože, fakt zůznáma, no. He, a cože? Kouzelnická show? To jsem fakt nečekal. Kouzelnická show. Show. Jo. Show. Show business. Okej, okay, dnes se kouknu na další věc. Showrek. Co ty jde? Ne! Aha. Díden. Co? Ty jsi jich bouchnul? Proč jsi jich bouchal? Ne. Proč jsem jich bouchal, kámo? Já nevím. Jaký já nevím? Oni jsou zlí. A tak neměl jsi do nich bouchat, aby byli milí. Chubby Bunny. Chubby Bunny challenge budem dělat, jo? Jo, tady, budem si strkat králíky do huby. Aha. Dobře, nic víc tady... A budu to říkat Chubby Bunny. Nic víc tady koukám není, no. Aha, ok. Tak dobře, no, tak zajímavý level, kde jsme zabíjali králíky. Tak, jako ano. Zatím jsem rád, že tady jsme nenašli žádný věci, které jsme už viděli, jo. Abych se přiznal, protože přece jenom, když tam najdeme nějaké věci, které najdeme, tak je to takový potom nudný, že jo. To nevím, něco se nahradilo. Co to dělal? Dělal to, nevím, co to... jsme, co to je? Měli, ne? Jo, možná jo, ne. Jo, měli jsme to, myslím.
Nebo něco podobného, ne, tohle ne, podle mě. Jo, tady bude ta... A jo. Uvidíš, co to je. Jo, vím už. Woo! Co to, počkej, to jsme neměli. Ne? Ne. Já tak to jsem mě možná měl jenom já, když jsem si to zkoušel. Protože, vtf? Kámo, takovou ruku, kámo, z písku, cože? Ruka z písku. Lepší než ruka někam jinam, no. Kam? Nebudu povídat. Jsem? ano. Ano, přesně, jsem. A to je lepší, neříkejte, že ne. Já ti vyšplím. Ne! Nic tak takovýho ne. Nebude, ok, jde na to. Oh. Tak to je dost creepy. Kámo, ještě to musíš, jsme pomalí. Ne. Já se bojím. No já taky, kámo. Co se děje, kámo? Já nevím, kámo. Co je nad tebou, pojď se. Ne, to není, to je nějaký, to jsou nějaký světla. Aha, tak dobrý, jdeme dál. Je to mám zabilo. Jo jasně, ty musíš běžet a... Ne! Je, tak my jsme... Mě zajímalo, co tam je. My jsme to nezvládli. To je škoda. No. Mě by docela zajímalo, kdybychom se fakt dostali až tam na konec. Kámo, jsi... No tak těsný dveře. Nebylo to náhodou východ? Ne, kámo, tak to bych byl pěkně... No, tak se ne. Já jako doufám, že to nebyl východ. Teď by jo, ne. Parkour! Parkour, dělej, pojď. Ne. Co ono to jezdí? Já si! Pojď! Ne, neumři! Wake up, rychle! Kamo! Máš to? Co tobě? Enter perla! Teda, oko, mám ho! Enter eye. Je tam něco napsáno? End portal frame. Že ho má, can be places, place it on end portal frame. Aha, okej. Okay. Tak já se schovám. Jo, tak to schov, no má, schovej ho. Protože nevím, jak k čemu nám to je teda. Lol. Kam podle mě tady budeš muset jako schánit věci na to, aby jsi utek třeba, nebo takhle. Jo, je to taky možný. Hej, anebo máme se hnat všechny oči, no to asi, já nevím. Aha! Jdi tam, kámo. Paka. Komandy. Command block mám, dva command bloky mám. Tak si je nech. Bude pokračovat podle mě, kámo. Co to je? Já nevím. Takový oltář. Okej. Okay. Co to jako má znamená? Já nevím. Podle mě, no, kámo, získal jsem z toho dva command bloky, návrh. Víš, co si myslím, kámo, že teďka nám to bude celou dobu navazovat. Já mám taky command blok. Já jsem tě hodil, právě. Každý máme jeden, takže já nevím. Kámo, tak podle mě, teď nám to bude navazovat celou dobu. Je to možný. Hej, tak schválně, co tam teď bude. Hej, tak teď, lol. Wow. Když se nám to bude navazovat, kámo, tak... Nějaký příběh, kámo, teďka třeba. Aha, tak ne, no. To je dobrý příběh, dobrý, no. Jako dobrý, no. Něco ne, ale jako tohoto já už jsem vyřešil, už jsme přece udělali jednou. To jsme udělali minule za ten parkour, myslíš sem. Jo, ty jsi tam vlezl a ono se nic nestalo, ne? Já mám dojem, že vylezly ty šalkry. Vle super, tamhle nahoru toho portálu. Co? No. Já jsem to nestihl. Tak nevadí, no. A taky tak prostě, jo. Asi vím, o co jde, hele, tady když, jo, aha, tak nic. Ale nevadí, no. Jako a fakt nevím, k čemu jsou tady ty command bloky, no. Je fakt možný, třeba že tam najednou bude akce, že musíš do toho hodit nějaký command blok, protože na tom command bloku je napsáno plus NTB. Jo, taky koukám. Nechápu, no. Co to je jako nějaký notebook, nebo já nevím. A nemůžeš ho položit, víš co? Jo a jo. NTB notebook. Pirátská loď. Jsme piráti, no. Kámo. Hej, já ti říkám, že na každý ty mapě musíš něco udělat. No, vždycky z ní můžeš něco získat, no. Něco tady? Co? Já vůbec nevím. Podle mě, ale by tady mohlo něco být. Ty se tebou lítaj, jsou ty delfíni, ne? Ty co u mě? Jo no. Tak jo. Co to je tady? Nějaká svíčka, ne? Nějaká chaluha, nebo já nevím, co to je. A dost hustý, ty krása. Ok, jdem dál, no tak.
Tady jsme nic nenašli, no. Škoda, velká škoda, bohužel. To je zajímavý jak sviň tohle, ale... Taky tajemný s těma kolmomblokama. Jo no. No já nevím, jestli tam ty dva levely jen třeba na sebe navazovaly nic víc. Já vůbec nevím. Podle mě, kdybyste to nezískali, tak nám to nedá další. Aha. O. Co to je nám nahoře? Fuj. Tam je někdo oběšenej. Je oběšenec, no. Tak to je creepy. Slyšíš to ty zvuky? Jo, jak se tam... Fuj. Fuj, kámo, to ne. Teď to spadne dolů, kámo, já se pochčím. Jsme našli oběšence do hajzlu. Ty zvuky, to je hnus. Fuj. Je to pryč a chci je dál. Ah! Já jsem chtěl do toho, do garáží, ne tady. Dobrý, už to zavírá. No. Já, takovýhle oběšené to byl fakt humáč. Ne asi. Nikdy víc, kam, nikdy víc. Ne asi, kam. Dobrý. Ale zatím jsme jako fakt měli nový věci. Mm. Jsem rád, jako, že protože máme jo, no. Takový originální aspoň. No teď jsem to zakřikl, ne? Ne, nezakřikl. Co to je? Aha. Musím jít dál, kámo. Dobře. A rychle něco vzít, aby jsme to stíhali, kdyby to něco kámo, bylo. Co to je? Čo? To se jich zničí. Wow! Vypadni! Dobrý. To bude všechno, ne? No, kámo, to je všechno. Vážně? Jenom creeper co? Tady byl, vážně. Tak kamo, tak tady jsme nemohli nic sebrat. Mm, nevadí no. Ani u těch pirátů mi přišlo, že jsme jako nic nemohli sebrat. Mm. To je asi random no. Že některý jsou for fun a některý jsou fakt příběhový třeba. Mm? No nevím, jestli to může mít příběh ta mapa. No. Možná malinký, akorát. Nevím. Okej. Okay. Něco s těma kancelářema, ne? Prasata. No tak tady jestli nic nebude kámo, tak. Tam vzadu je button kámo. Kde? To je find the button teď momentálně, zatím vzadu je button. Ale nevím jak se to máme dostat. A jo. Přes strom nějak, kámo. Tady! Ne, já to chci zmáčknout. Hele, click to take. Carrot on the stick. No a pojď. Na prase a přejdi přes tohleto. Okej. Okay. Aha, no tak nestih jsem to, nestih jsem to. Kam tam, kámo, přes to s tom. A to, no. A přesně tohle mi na té mapě vadí, kámo, že prostě ty chceš úplně zjistit, co se stane, když to zmáčneš, ono ti to pak dá do toho výtahu. To fakt sakra. Škoda, no, je to škoda, no, ale, no, uvidíme, no, třeba se tam ještě někdy dostanem. Ne. Oh. Aha. Oh. Oh. Oh, oh, počkej. Otevře se tohle. Zničí se vajíčko. Poslouchej. Hudba, no. What the f? To je hustý. Party. Má fakt hudba. To si děláš srandu, ne? Ty, cože, co ty lidi nevymyslej, boha. Já jsem třeba viděl borce, co postavil faded mapu, kámo. A jdu fakt. Skvěle mě pište dokud, že jste to viděli, to je prostě Boris, který postavil normálně fading mapu, měl tam asi jenom 5 páček, měl tam normálně na basy a různě kámo to spouštěl a hrálo to. Pep Boris jak si je přes command bloky a ne, to myslím nebyly command bloky. Jo, to už jo, to jsme hráli. No, tady je ten. Nahoře máš lucky blok. No. Ale asi to nikdy netrefíme. No ale kámo, já jsem to zkoušel, co? Proč umírám? Já jsem to hlavně zkoušel, když jsi nahoře kámo, a tady zhora to taky nejde, že jo? Hmm, tak to je asi jenom ikonka. Asi no. Nevadí, hod, co se dá dělat, no. Tak jo, dáme si ještě pár nějakých výtahových šachet. Jednu, dvě, tři, ještě si nějaký dáme. Protože jsem celkem zvedají, co nás ještě tady nás jako může teďko se objevit. Ale samozřejmě nechci to dát nějak extra dlouhý dneska, uvidíme jak to dopadne ještě. Pojď. Aha. Aha. Co? To je...
To je výtah ve výtahu, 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 ve výtahu a ve výtahu a tamhle ještě i ve výtahu znova, hele, znova ve výtahu. Jo, a podle mě teďka bude ještě ve výtahu. Hej, a teďka by mohl být ještě taky. A teďko taky bude ve výtahu, si myslím, hele, hele. Jak to víš? No, kámo, jak to vidím tohle. Cože, a teď bude podle mě ve výtahu. Hej, já jsem dobrý. Kámo, co? A tam ten výtah už nebyl ve výtahu. To jsem přesně chtěl říct. Co to je, jak to tohoto dokáže napadnout, takováhle blbost? Mně, to jsem dělal. Jo, jasně, no, jsi tvůrce, no. Tady bylo napsaný bozy, víš? Jo, jasný, chápu, jo, no. No, dobrý. To jsi kreslil ano. Tu? Ano. Kamu, to je Slenderman. Aha. Cože? Kamu, tak ty, on, Slenderman, odchází s nějakou holčičkou, která brečí. Ona brečela. Už nemá ruku. No, ty se dí. Ona zahodila ruku, koukej! Co? Prej, ona zahodila ruku, koukej. Díky tam má? Já! Je! What? Kámo, prej zahodila ruku. Jako normálního člověka napadne, že ten Slenderman jí tu ruku urva, ale vendali. Hele, ona zahodila ruku. A když to tak bylo, jasné. Kámo, nemůžeš si jen tak vzít ruku a zahodit jí. Tak challenge to accepted. Aha. Papír! To máš cauldron, a je tam hopper. Hele, schválně tam hodím ten... Já to nic. Nám to sežralo. Ne, já ho vzal. Schválně, není tady kámo někde nějaká čestka skrytá? Já nevím vůbec, ale ten papír je divný. Že by třeba se tam něco hodilo a dostal by si ten papír. Podle mě tam musíš, podle mě to je další kámo, něco co my jsme nesebrali a my jsme tam hodit, chápeš? Jo, no je to možné. Podle mě my jsme dostali někde, podle mě nějaká mapa, je kde najdeš papíry a musíš je dát tam. Ty krásno, chápeš? No je to možný, ale návrh si koupám. Takže jestli někde najdeme papíry, že jo, tak úplně jasný kam jako šli, že jo, kam mají jít. Ty jo. A pak dostaneš jeden velký papír, do kterého se můžeš omotat a můžeš se vyhulit. Já myslím něco jiného. Tak jo. Ne. Ne. Ty už tady byl. Jdu za ním. To nejde ani kámo. Kámo já ne... Od sem. Ne. Fuj, to je hnus, kámo. Ne. Ne. Slenderman jde za náma. Fuj. Ne, ježiš, kámo. On to myslí, že to je strašidelný. No, tak pojď. Dělej. Kámo, ne, a pokud se teďko najednou přijmu před tebou, to bude vážně humáč. Zmizel. Zmizel, pojď. Za náma! Čau, kámo. Oh my god, lidi, toto není pro nás. Nejde pro nás. Ne. A mně přijde, že dneska tady máme víc těch hororovějších pasáží. Že třeba minule jsme měli samý blbosti a dneska tady máme kámo! Aha. To je optický klám, pojď sem. Já vím, no. Pojď sem. Tady takhle stojím já. LOL. To je optický klám, tak to je hustý třeba. Jako dobře je to udělaný, jo. Cože? Já myslím, že to je fakt kostka nějaká, ne? A ono to je... Co? Dobrý, jo. Dobrá kostka. To je trapný. No, ty jsi trapný, prosím tě, co chceš. Drž hubu, vole. A to zbýt ve výtahu. Ano, prosím, do toho. OK, koukneme se na další, jestli schválně to bude něco, co už jsme měli, tak to dneska ukončíme. Pokud ne, tak uvidíme, jak to budeme pokračovat do té doby, dokud nebude něco, to, co jsme měli. Jo, přesně tak. Takže uvidíme. Takže 24 hodinové video. Ano, ale co tam bude? Nic, končíme. Trampolína! Aha. Tam je, kamo, tam je jabko. Vem ho. Já chci. Já tady skáču, pojď. Taky. Kámo, to je něco napsanýho. No secret here. Aha. Wow. Žádnej secret, dobré. My jsme chtěli secret, ale o prdlaj. Parchat, ale kámo. To je normálka, no. Většinou to tak bývá, no. Prostě jako, proč ne, no. Člověk si chce nejít secret, ne. On to ještě napíše, parchant. To je žádnej secret, není. Bohužel, no. Je, kámo, já jsem se bugnul. Ty jsi tam zůstal? Jo.
Já jsem vítal. Dobré. Jo. Škoda. Já jsem tam furt má skákal, říkám, co se děl, sakra děl. Škoda. Jaká škoda? Nechtěl sám cestovat. Nic takovýho nebude. Praštím tě kolem blokem. Aj bože. Hele, zase něco, roz... něco se mění. Jich to nechce, ne? Jo, to už jsme měli, kámo. To si pamatuju. To je ty obří. A jo, to je čokoláda. No, no. OK lidi, když jsme tady tu čokoládu měli tím pádem, jak jsme říkali... Já jsem dostal ještě? Box. Ještě s tím něco dělej. Počkej kámo, já jsem dostal nějaký box. Jo, tamhle to musíš zastavit. Rychle. Rychle. Jak to zastavím? No nevím. To je fakt divný. Počkej, já jsem dostal box, kámo, a když ho prej dropnu, tak ho použiju. Drop to use? Možná jsme to měli hodit tam na to. Oh my god, zase jsi to Ne, ty jsi to podělal. Ne, ty jsi to podělal. Ach bože. OK, poslední šachta, lidi. Opravdu už to nebudeme prodlužovat. No to je nová, takže další bude button. Znova. Další button. Proč tady jsou mrtvoly? Kde jsou mrtvoly? Černý mrtvoly, kámo. A jo. Rasistický. To je rasismus. No nevím, co se tady má... Ty jsou taky schody, kámo. Jo? Já jsem byl nahoře. Našel jsi něco? Jo. Úplný hovno. Taky jako nechápu, co to sakra bylo, no. Hej lidi, já myslím si vám pro další video, že to krásně stačí, doufám, že se vám video líbilo, pokud dáte like. My se uvidíme někdy příště u dalšího videa, třeba s Elevator, když budete chtít a mějte se zatím. Čus! Mám jsem bohu.